Je to unikátní spojení českého a finského hokeje. Mezinárodní sportovní škola v Jihlavě je projekt, který obohacuje úplně všechny. Trenéry, hráče i rodiče. Jsme seděli nad tím konkrétním projektem, respektive několika těma myšlenkama bodama, tak nám nakonec z toho vykrystalizovalo, že nejlepší by bylo udělat projekt, který by byl zajímavý nejen po té sportovní stránce, ale i po stránce jazykový, společenský. Čeští a finští hokejisté pouze netrénují, ale hrají i zápasy a jsou namícháni do dvou týmů tak, že jeden celek tvoří z poloviny čeští hráči a z poloviny jejich noví finští spoluhráči. Co se týče spolupráce, tak mně přijde, že čeští hokejisti víc spolupracují mezi sebou. Fini jsou takový, že v některých situacích to berou víc na sebe. Na ledě nastupuje hokejový výběr Česko-Finska proti výběru Česko-Finska. Hlavním jazykem kempu je angličtina, ale vydatně při komunikaci pomáhají ruce i nohy. Samozřejmě je tady jazyková bariéra, ale zase hokejový jazyk a hra jsou každému jasné. Kluci budou angličtinu stejně ve své kariéře jednou potřebovat, tak proč už nezačít tady? A myslím si, že je to docela dobře a hlavně jim to docela dobře jde. Jak probíhá komunikace na ledě mezi spoluhráči z různých zemí, jaký je program školy, v čem jsou lepší mladí Češi, co netradiční kemp přináší trenérům. Podívejte se na celou reportáž z Jihlavy na www.hokejka.tv.cz.